Extreme Makeovers Home Edition, nebo v češtině Vítejte doma, byla jedna z mých nejoblíbenějších reality show, když jsem byla malá a přísahám, že každý víkend jsem vstávala fakt brzo ráno, abych stihla nový díly. Pokud nevíte, o co jde, nějaký rodině v nouzi se jednoho dne před jejich malým, nedostačujícím, často plesnivým domem zjevil tenhle chlap, poslal celou rodinu na luxusní dovolenou a mezi tím se svým týmem ten původní barák zbourali a za týden, co rodina byla pryč, někde na dovolený, zhromadou dobrovolníků z okolí postavili úplně novej luxusní dům se vším, co by si ta rodina mohla přát. Možná se to zdá jako pohádka, ale ne tak docela, protože i když je ta prvotní myšlenka rozhodně hezká, ne všem rodinám nový dům změnil život k lepšímu. Některým to naopak velmi ublížilo a některý dokonce stanici ABC, která pořád vlastnila, žalovali. Pojďme se v dnešním videu teda podívat na odvrácenou stranu tohodle pořadu. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Začněme tím, koho si pořád vybíral. Klasicky šlo o rodiny, které ztratili nějakého člena rodiny, nebo třeba víc členů, rodiny s postiženým nebo vážně nemocným dítětem nebo rodičem, extrémně chudý rodiny nebo rodiny, které třeba o svůj dům přišly vlivem přírodních katastrof nebo jiných nehod. Pamatuju si, že tam třeba byla rodina, který celý dům vybuchl, myslím kvůli úniku plynu nebo něčemu takovýhlemu. Pro pořad ideální byla kombinace některých tady těch faktorů, které jsem tady zmínila. Pokud jste byli chudí a ještě jste měli nemocné dítě, bylo prakticky jistý, že vás vyberou, protože samozřejmě jde o reality show, takže čím víc diváků příběh rodiny dožene k slzám, tím úspěšnější ten díl bude a i tím víc peněz vydělají. Proto některý lidi měli pocit, že televize vlastně rodiny vykořisťuje pro sledovanost a lepší hodnocení. A pak web Smoking Gun přišel s tvrzením, že ABC má takovej tajný seznam rodin, který do toho pořadu hledají, který obsahuje třeba děti s Downovým syndromem, děti se vzácnýma onemocněníma, který například zapříčinují rychlý stárnutí, který jsou smrtelný, nebo třeba taky hledají rodiče s nějakou vzácnou diagnózou, například Lou Gehrigovou chorobou, neboli amyotrofickou laterární sklerózou, což je teda neurodegenerativní onemocnění, když to hodně zjednoduším, tak tomu člověku prostě tak dlouho ochabují svaly, až zůstane úplně paralyzovaný. Je to ta nemoc, kterou měl Stephen Hawking. A na jednu stranu chápu to rozhorčení nad tady tím seznamem, protože to působí velmi necitlivě a senzacechtivě. Na druhou stranu si jsem jistá, že kdyby v pořadu předělali dům nějaký běžný rodině, sklidili by kritiku za to, že jsou tu potřebnější lidi, než zrovna tady ty. Tohle je podle mě jedna z těch situací, kdy se člověk nevybere a vždycky prostě někoho naštvete. Jasně, že tohle je nahraný pro televizi, ale já si představuju, jak Taj takhle s megafonem křičí na ulici a ty sousedi z okna koukají jenom jakože... Co to sakra, je neděle, vzpamatuj se chlape, my prostě chceme spát. Potom, co teda tvůrci vybrali rodinu, poslali ji na nějakou super čupr luxusní dovolenou. Častokrát to byl Disneyland, protože děti milujou Disneyland. You guys ready to go on vacation? Yeah! Well, how does Walt Disney World in Orlando, Florida sound? Yeah! Well, everybody... Nebo taky častokrát to byla Havaj, nebo nějaká jiná luxusní destinace a upřímně to bylo hrozně hezký, protože častokrát to pro ty rodiny byla vůbec první společná dovolená a bylo hezký sledovat, jak moc nadšený z toho jsou. Taj a jeho tým mezi tím přivedli hromadu dobrovolníků ze sousedství a pak přivezli demoliční kouly a podobný obrovský demoliční zařízení a Taj zavolal té rodině, aby jim v přímém přenosu ukázal, jak rozmlátí jejich dům. Doslova byl jakože, ahoj rodino, jak se máte, jen tak mimochodem koukejte, jak vám rozmlátíme dům. So people, let's do some demo! Jenže někdy už to bylo trošku moc. Samo o sobě ukazovat rodině, jak jim rozmlátíte dům, mi přijde trošičku bizarní, ale chápu, proč to v té show bylo. They brought on the big front loaders and just went wham on the roof, just crushed it. We have a new beginning.
Někdy už to ale zašlo fakt jako daleko. Byla tady třeba jedna rodina, kdy ty rodiče oba byli policisti a během jednoho pronásledování ta mamka dostala zásah a skončila od pasu dolů paralyzovaná. A jak ta s jeho týmem zničili jejich dům? Najali SWAT tým, který dal do domu nálože a nechali ten dům vyletět do vzduchu. Upřímně mě to přijde fakt jako přehnaný a ještě vzhledem k tomu, co se tý mamce u policie stalo, mně to prostě přijde trošku moc. Mimochodem, myslím, že ta je přesně ten příklad, kdy mi mamka jako malý říkala, ať jako tolik nejím bonbonu, že budu jako tryskomyš. Teď se teda dostáváme k samotnému stavění, což je samo o sobě dost diskutabilní, protože ten dům byl postavený za týden. Takhle to běžně nechodí. Upřímně já za týden nepostavím ani Lego. Navíc bylo potřeba všechno natočit, aby byl materiál pro ten pořad, takže když se dům nestihl za ten týden úplně dodělat, musel alespoň vypadat dodělaně, aby se mohla natočit ukázka té rodině, jejich nadšení obličeje a aby dům vypadal, že je hotovej. Druhá věc je, že na domu pracovali stovky dobrovolníků, který kolikrát nikdy nic předtím nestavili. A tak ne všechno dělali dobře. A jsou rozhovory, kdy sami ty lidi, kteří na tom domě pracovali, řekli, že by v něm nechtěli bydlet, protože nevěřejí, že ten dům byl postavený správně. Upřímně, už když jsem byla malá, koukala jsem na ten pořad, tak mi přišlo hrozně zvláštní, jak jim tam vezou celou tu zeď. A nejsem si jistá, jak moc pevný to je, ale úplně to na mě nezapůsobilo. Tak je několik případů, kdy jenom pár měsíců po nastěhování byly v domě třeba nějaký opravný práce, protože už tam prostě něco začalo kazit. Jako třeba, když vzali jednu rodinu, která doslova předtím bydlela v obytném přívěsu, bez elektřiny, bez tekoucí vody a postavili jim veliký dům. A aby se ta rodina nemusela bát účtu za energie, na pozemek jim postavili i solární panely. Jenže jenom 5 měsíců po nastěhování kvůli špatně odvedený práci ten systém přestal fungovat a bylo potřeba ho opravit. A ABC sice poslala někoho, kdo to teda opravil, ale ten jenom tak jako zalepil ty největší trhliny a rodina stejně většinu oprav musela nechat udělat sama a zaplatit sama. A pak je tu ještě to hledisko, že veřejně v televizi řeknete, že tu tady ta chudá rodina, která žije v tomhle městě na týhle adrese a teď jim tu postavíme obrovský dům plný super čupr drahých věcí. Jakože pardon, ale víc to tomu potenciálnímu zloději ulehčit nemůžete. Tak je to teda reality show a jenom postavit dům by byla nuda. Je teda potřeba přidat něco extra a tenhle pořad byl známý tematickýma pokojema. Což je hezký, já jsem to jako dítě chtěla taky, úplně jsem to milovala. Má to ale několik ale. Protože tvůrci vzali jednu zálibu toho člověka a udělali z ní celou jeho osobnost a celý ten pokoj a jsem si skoro jistá, že půlku těch dětí tady ta jejich záliba do 2 let omrzela. Třeba to byla holčička, která chtěla být kardioložka a tak dostala tady ten pokoj. Vy všichni, co jste jako děti chtěli být popeláři, představte si, že byste dopadli podobně. Pak tady byl třeba tenhle pokoj jako letadlo pro kluka, který řekl, že by chtěl být pilotem. První věc je, že tomu klukovi v době natáčení toho pořadu bylo 15. Představte si, že je vám 15-16, jdete poprvé ke klukovi domů a jeho pokoj vypadá takhle. Druhá věc je, že ty pokoje byly častokrát extrémně nepraktický a udělaný prostě jenom pro ten wow efekt v televizi. Třeba tady byly závěsy udělaný z pytlíčků buráků, což na video vypadá dobře a řeknete si OK, to je fakt hustý, realita ale je, že sníte ty buráky a už se nevyspíte, protože prostě nemáte závěsy. Častokrát ty pokoje byly tak specifický, že předělat je, až dítě trošku povyroste a už třeba nebude nade všem milovat dinosaury, bude dost náročný. A největší bizár, který jsem tam podle mě viděla, byl jeden pokoj, který byl celý udělaný z lepenky. Protože ten kluk byl asi Michal z kouzelný školky, nebo já nevím. Dokonce i postel byla z lepenky a na tom prostě spát nechcete z mnoha důvodů. A nesmím zapomenout na jednoho kluka, který do pokoje dostal výřivku. A já jediný, na co můžu myslet, je to, jakou vlhkost v tom pokoji bude mít. A taky teda smrad chloru. A to jsem ani nezmínila, že mu to zabíralo skoro půlku toho pokoje. Nehledě na to, že to musíte čistit, jednou za čas musíte vyměnit vodu, což nejenom, že je náročný a otravný, zvlášť, když jste se o to vlastně ani neprosili, jenom vaše dítě zmínilo, že bylo v akvacentru a bavila ho výřivka. Ale taky se to celkem prodraží na energiích, protože prostě ta výřivka je permanentně zapnutá. Jiný dítě zase řeklo, že miluje plazy a další zvířata a bum, z jeho pokoje
mělo z Verimax. Jakože jenom to krmivo a stelivo pro ty zvířata bude brutálně drahý, nehledě na to, že se ho nikdo ani nezeptal, jestli třeba vůbec ví, jak se o ty zvířata má starat, což je hrozně nezodpovědný a v každém případě to prostě bude jenom špatný, ať už tam ty zvířata zůstanou, ať už je opravdu koupili, nebo ať tam jsou jenom půjčený, protože pak bude mít prostě pokoj plný prázdných klecí. Nedává to prostě smysl a je to jenom hrozný. Já doufám, že ty zvířata přežily, ale trošku se bojím, že dopadly fakt špatně. A ne vždycky se teda rodina mohla nechat všechno, co v tom domě bylo. Některé věci, včetně některých kusů nábytku v domě byly jenom proto, aby na kameru vypadaly dobře, aby to vypadalo cool, ale byly jenom půjčený. A po natáčení si je teda buď to ty lidi mohli koupit od té firmy, nebo si je produkce odnesla. Já úplně vidím tu situaci, jak třeba mám čas nějaký ty rodiny říká, jakože je podívej, jaký tady máme krásný křeslo, tady se mi bude ale hezky číst. A najednou přijde taj a říká, jako na něj si moc nezvykejte, vlastně se na ní ani nesedejte, je to jenom půjčený pro vysílání, za 3 hodiny ho zase odvezeme. Další věc je, že velký dům stojí měsíčně mnohem víc než malý dům a to nejen na energiích, ale i třeba daní z nemovitosti. Byla tu hromada rodin, jejichž daně za dům se zdvoj nebo strojnásobily a to samý se dělo s energiema, protože pokud jste dřív měli třeba jenom jednu malou televizi v celém domě, protože jste navíc neměli a teď najednou máte v každý ložnici plazmovku a počítač a třeba vám do obýváku hodí ještě akvárko, tak je to prostě sakra znát. Takže pokud jste třeba platili za elektřinu $200, najednou to mohlo být klidně 600. Daň se z nějakých $750 vyšplhala najednou i na 2250 a pro spoustu rodin to bylo likvidační. A protože s novým domem nepřišla i nová, líp placená práce, tak ty rodiče to neměli jak utáhnout a show jako taková, nebo ABC, jim nijak nepomohla. A i když se třeba rodiče našli další práci a pracovali fakt jako od nevidím do nevidím, tak to bylo nad jejich možnosti a byly rodiny, které museli vyhlásit bankrot. A možná si říká, proč ten dům teda neprodali. Nejčastěji proto, protože takový domy nikdo koupit nechtěl, protože byly fakt obří a lidi na mě neměli peníze. Je tu rodina, která dostala obrovský nádherný dům, jenže se dostali do problému, otec té rodiny přišel o práci a potýkal se s depresema a rodina se teda nakonec rozhodla dům prodat. Poprvé ten dům nabídla k prodeji na konci léta 2009 za $1.3 milionu, ale povedlo se jim ho prodat až v březnu 2010 za $540,000. Jenže oni v tu dobu už měli dluh $405,000, protože ten dům fakt jako nezvládali platit. A tak když splatili všechny svoje dluhy, tak jim prostě nezbylo ani $150,000. A tohle rozhodně nebyla jediná rodina, která se do podobné situace dostala. Spousta těch rodin ten dům nakonec prodala za nižší cenu, než jaký byly vůbec náklady na postavení toho domu. Nesmíme totiž zapomínat na to, že ty rodiny měly častokrát finanční problémy už před tou show. To byl taky důvod, proč byly vybraný, častokrát ty domy ani nevlastnili a ABC je potom kupovalo od těch majitelů, aby je zdemolovalo a postavili nový. Jenže teda novej dům prostě nevyřeší všechny vaše problémy. Rodiny v tom pořadu dostali ten dům, ale už jim nikdo neporadil, jak zvládat ty náklady, které najednou byly astronomický oproti tomu, co byli zvyklí platit. Častokrát ten dům nechtěli prodat, protože ho dostali a na jeho stavbě se podílela hromada lidí z jejich sousedství. Na projektech pracovalo klidně i víc než 1000 dobrovolníků, který ta rodina nechtěla zklamat tím, že by ten dům prodala. A když se tak stalo, tak ty lidi byli častokrát naštvaní, protože do toho dali svoji práci, svůj čas a dělali to pro jejich sousedy v nouzi a cítili se vlastně využitý a vinili potom tu rodinu z toho, že se ten dům nedokázali udržet. A někdy to teda nevydržel ani ten vztah a potom, co ten dům byl prodaný, tak se ty rodiče v několika případech rozvedli. Taky tam bylo pár rodičů, kteří na svoje děti zbyli sami, protože třeba ten jejich partner zemřel a pro ty to bylo ještě složitější utáhnout všechny ty platby. Byla to třeba žena, jejíž manžel zemřel po 7letém boji se žloutenkou, kterou se nakazil, když se píchl v nemocnici o nakaženou jehlu, protože on tam pracoval jako ošetřovatel. Měli 3 děti, na který ta žena teda zůstala sama a když se po renovaci daně za jejich dům zvedly z $2,000 na 7,5 tisíce během jednoho jediného roku, tak prostě nebyla schopná to sama utáhnout. Pořád ale tak nějak zvládla až do roku 2010, kdy měla autonehodu a nemohla pracovat, nadělala si nějaký dluhy a protože už předtím to zvládala všechno poplatit jen tak, tak prostě už nezvládala splácet ten dluh.
V roce 2017 byl potom její dům zabavený a rodina teda musela odejít. Na druhou stranu nebudu tvrdit, že se do pořadu nepřihlásily i rodiny, které to viděli jako příležitost dostat velký, drahý dům, který pak zakrátko prodají a dostanou za něj hromadu peněz. A některým rodinám se skutečně podařilo na té situaci vydělat. A vlastně důvod, proč celý pořad skončil, byl z velké části to, že velká část těch domů, který postavili, nakonec skončila na prodej. A taky teda po nějaký době ty domy pro diváky nebyly tak extrémní a úžasný a show ztrácela sledovanost a tak byla na konci roku 2011 zrušená. A z jiného úhlu pohledu byly tady rodiny, které doslova lhaly a předstíraly, aby se do tady toho pořadu dostali. V roce 2009 se představila rodina s dvěma nemocnýma holčičkama, ty měly mít nějakou vážnou autoimunitní chorobu. My daughters and I suffer from combined immune deficiency disease, which is considered one of the primary immune deficiency diseases. The disease affects me by, well, pretty much taking my whole immune system away, and I get sicker a lot easier than regular kids do. A pořád museli nosit roušky, protože i rýma pro ně mohla být vážnou komplikací. Rodině byl teda postavený veliký nádherný dům s vysoce kvalitní ventilací a systémem čištění vzduchu, aby alespoň doma ty holčičky nemusely nosit roušky. Rodina si ale nakonec dům nemohla kvůli vysokým nákladům dovolit, takže ho prodali a přestěhovali se, jenže tam ty holčičky začaly navštěvovat i novýho doktora, který měl pochybnosti o jejich diagnózách a na sociálku přišlo udání o možným medicínským týrání dítěte, jestli se takhle v češtině říká. Prostě se ukázalo, že ty holčičky vůbec nemocný nejsou, ale jejich rodiče přestírají, že jsou a dopujou je práškama a byly jim teda odebrány z péče. Pak tu byla svobodná matka, která vychovávala 4 syny, z nich teda 3 byly adoptovaný a 2 z těch adoptovaných synů byly HIV pozitivní. A žili teda v domě, který byl prolezlej plísní, což byl hlavní důvod, proč chtěli renovaci, takže navštívil Ty a jeho tým a rodina dostala novej, velký nezamořený dům. Jenže teda, když byl jejich díl odvysílaný, ukázalo se, že ta mamka se k těm dětem vůbec nechová hezky a nějaký fyzický a verbální násilí bylo na denním pořádku. Její syn v rozhovoru pak řekl, že doufal, že prostě všechno se změní, když se přestěhujou do toho novýho, krásného domu. Ale jejich matka z toho vydržela nadšená tak týden, než se všechno vrátilo do svých původních kolejí, protože prostě ani krásný nový dům mohl napravit to, že byla špatný člověk. Jenom mezi lety 1997 a 2010 existuje 22 zpráv o incidentech, které řešily místní orgány činné v trestním řízení. A v roce 2011 dva nejstarší bratři odešli z toho domu, protože soužití s jejich matkou bylo nesnesitelné. Show byla dokonce souzená, a to ne jednou, ale dvakrát. Poprvé je soudila Higgins Family. Bylo to 5 sirotků, jejichž rodiče oba zemřeli v rozmezí 10 týdnů na srdeční problémy a oni žili u pěstounů, který sami měli 3 děti. Takže najednou jich doma žilo 10. Byly to teda lidi, se kterými se ta rodina už znala ze dřív, chodili spolu do kostela, byli to sousedi, vídali se. Ty a jeho tým jim postavil obrovský dům s 9 ložnicema a měl to být dar jak pro tu pěstounskou rodinu, tak pro ty děti. V pořadu taky vidíme, že rodina dostala spoustu potravin, aby neměli prázdnou kuchyň, dostali nový auta, jenže když štáb odjel, tak podle Higginsových jejich pěstounská rodina je začala systematicky z toho domu vystrnaďovat a to klidně i násilím. Mělo jít ale i o urážky založený na jejich rase a další věci. Higginsovi se nakonec skutečně odstěhovali jenom pár týdnů po natáčení, protože prostě ta situace se nedala zvládnout. Nějakou dobu bydleli u svých přátel a našli si právníka a zažalovali jak svoje pěstouny, tak televizi. Protože ABC jim slíbila dům, ale nenechali ho napsat na jejich jména ani částečně, takže sourozenci na něj právně neměli žádný nárok a jejich pěstounská rodina tak měla právo je z toho domu vystrnadit, i když to byli oni, kdo ABC oslovili a do toho pořadu je dostali. Druhá rodina, která ABC soudila, byly Fridayovi. Tenhle pár adoptoval 5 sourozenců, aby se nemuseli rozdělit, jenže teda když dostali svůj nový
nový dům a jejich díl se odvysílal, děti vystěhovali a dali je do pěstounský péče. Dva nejstarší sourozenci potom řekli, že byli adoptovaní jenom proto, aby příběh jejich tehdejších adoptivních rodičů zapůsobil na televizi. Ten nejstarší syn řekl, že je prostě miloval jako jeho skuteční rodiče a to, co jim udělali, bylo jenom špatný. A na to se nedá říct nic jiného. Tohle jsou jako fakt hrozný lidi a je mi líto všech těch lidí, kteří by skutečně chtěli adoptovat dítě, protože třeba svoje mít nemůžou, nebo můžou, ale chtějí pomoct i nějakému dalšímu dítěti a už nevím, jak dlouho jsou někde v pořadníku a předběhnou je tady ty lidi, pro který je to jenom způsob, jak zdarma přijít k luxusnímu domu. Musí se ale nechat, že to byla spousta rodin, kterým Extreme Makeovers opravdu pomohlo a zlepšilo život. Ve finále si myslím, že ta show udělala spoustu dobrých věcí, ale nic není černobílý. Když jsem nakoukávala nějaký ukázky, tak prostě pořád vás to zahřeje u srdce. Ale je mi jako strašně líto těch rodin, pro který se ten dům stal tak trošku danajským darem, ale jsem i tak přesvědčená, že záměr za tou show byl dobrý. I když ve finále celý ten koncept toho, že vás na týden vyženou a předělají vám dům, je trošičku nešťastný, když ty lidi nenaučí, jak ten nový život žít. Myslím si, že kdyby celá ta přestavba nebyla tak pompézní, ale více třeba zaměřovala i na změnu životního stylu těch lidí, bylo by to pro ty rodiny udržitelnější. Těžko ale říct, jestli bys ten pořad udržel tak dlouho. Dost možná by tolik lidí nezajímal, protože lidi prostě mají rádi senzaci. Jo, nežijeme v ideálním světě, vždycky je něco za něco, ale pořád bych radši najednou zkoukla celou sérii Extreme Makeovers než jeden díl Here Comes the Honey Boo Boo. Tohle už bude z dnešního videa ode mě všechno. Já moc doufám, že se vám líbilo. Jestli jo, tak budu ráda za like a odběr. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!